Tak my jsme samozřejmě zklamaní, že odsvítno odvážíme ani jedno vítězství, ale včerejšek nebudu hodnotit ten proběh, ale dnešek dneska nevyhrál lepší tým, ale chytřejší tým. My jsme prostě dneska dojeli na hloupost, jo, takže protože ty oslabení před koncem druhé třetiny, kdy jsme ve vedení, tak prostě takhle zkušený tým s těma hráčema, který tam má na tu přesilovou hru, tak samozřejmě dokáže využít. A my už jsme potom, i přesto, že tam jsme si tam něco vytvořili, tak už jsme to prostě do té branky nedostali, aby jsme to aspoň srovnali a mohli jít dál. Ale jak říkám, dneska vyhrála chytrost. Jo, samozřejmě nemůžu si to odpustit, nezlobte se na mě, ale abych byl třikrát za utkání politej pivem, to mi připadá na tým, který pomýšlí na extraligu a má takovouhle tradici a má takhle vychovaný fanoušky, když jediný, co já dělám, aniž bych na ně reagoval, je vůle dovíst svůj tým k vítězství. Nic jiného nedostal, jedinou příčinu k tomu, aby po mně ty pivalili. I přesto, že dvakrát se mi ušla pořadatelská služba, dokonce tamhle naproti, když vlastně tady není zbytí, musíme jít okolo toho ledu, ale po třetině jdeme přes ten led, tak nejsou schopní pohlídat ani to, aby tam nepřiběh chlap s půl litrem piva a nepolil mě. To je jediný. Jo. Takže já můžu pogratulovat soupeři k vítězství a vám říct, že se tady v neděli uvidím. Tak my jsme chtěli do dnešního utkání vstoupit tak jako včera, kdy jsme si v první třetině vytvořili velký tlak. To se nám bohužel dneska nepovedlo, chyběl nám pohyb, nebruslili jsme tak dobře jako včera, nedoměli jsme ani přesilovky, takže to bylo vyrovnaný, chvílema byla spíš i hlava lepší. Dali jsme gól, pak jsme měli jednu velkou šanci, tu jsme neproměnili, Tonda Milka to netrefil do prázdní brány. Hlava to otočila a tam já si myslím pak, že naší vůlí a bojovností jsme to pak otočili v poslední třetině. Kdyby to možná doplnil ještě teda na pana Vlka, jestli je třeba neprovokuje to, že se bavíte za rozhodčíma, jako když jdete z té plochy jako po té třetině odehraní? Upřesním to. Já jsem se jenom zeptal, že to, že mě polili po první třetině, jestli to bude v zápise, oni zjistili, že ano, a že se mnou na úvod druhé třetiny bude pořadatel. To je celé diskutování s rozhodčím. Tady bych se chtěl zase zastat trenérů, teda, protože by se to nemělo dít, jestli se bude bavit s rozhodčím nebo nebude. Neměli bychom polivat určitě trenéry. Nám je to nepříjemný, když se nám to stane někde a chápu trenéra tady, že by to tak nemělo být.